Dobrý den, moji milí diváci a posluchači. Vítám vás zase u našeho pořadu Blesk podcast a od mikrofonu zdraví Jiří Marek. Dneska mám tu čest, že zde můžu uvítat držitele dvou cen Český lev a také výborného herce a sympatického člověka, zatímco jsme se tady spolu bavili, a to Krištofa Hátka. Dobrý den. Dobrý den. Pane Hátko, my se dneska spolu budeme bavit o filmu Lítá v tom. Tak kdy naposledy jste v tom lítal? Jo, já mám pocit, že v tom lítám furt. Uh, ve všem, <laughs> ale to asi každý. Mm -hmm. Otázka je, v čem člověk lítá, v čem lítáte vy? Uh, tak já lítám v životě, tak nějak. Uh, ve každodenních a všedních uh, strastech a útrapách. Mm -hmm. Ale uh, můj hrdina. V, ve filmu Lítá v tom, se vlastně díky jedné milosrdné lži dostane do takového koloběhu nebo kolotoče, potom lží, který musí už udržovat. Takže. Proto hmm. ten název Lítá v tom. Abych to ještě upřesnil, tak ten film Lítá v tom natočil režisér Tomáš Dianiška. Scénář napsal Deneš Oroš a vy tam také účinkujete s Kristínou Svarinskou, Tatianou Medveckou a dalšími. Už jste zmiňoval tu milosrdnou leš, já teda hmm. nevím, nakolik je milosrdná a odpustitelná. Hmm. Ale čem vás tenhle ten scénář té komedie, milostné komedie zaujal, že jste do toho šel? No, tak jednak zjišťuju, že uh, s postupujícím věkem vlastně jsem se přistihl, že um, mám rád vlastně romantické komedie, nebo, nebo um, pokud se to tak dá nazvat, takový ten odpočinkový žánr, hmm. že vlastně uh, mám rád, když u toho filmu vlastně nemusím nějak hluboce přemýšlet. Tyhle filmy mám taky strašně rád, hmm. ale vlastně už uh, uh, jsem se přistihl, že tohle mě baví i jako diváka. Hmm. A když, se mi, když mi tato role byla nabídnuta, ten projekt, tak jsem si přečet scénář a vlastně se mi to líbilo, že to není, že to má trošku jakoby navíc než romantickou, romantická komedie, že tam je jistý přesah. A že to je, kromě toho, že to je vtipný a romantický, což jsou jako základní asi pravidla toho žánru, tak to vlastně mi to přišlo i chvílema dojemný. A má to takový spát. A, no, Mm -hmm. Prostě mě to bavilo. Mm. Jak se vám s Kristýnou hrálo? Diváci a posluchači můžou znát ze seriálu Osada, kde stvárnila jednu z postav a myslím si, že v tom filmu teda exceluje. Tak jak se vám s ní hrálo? Hrálo se mi s perfektně. My se na lidský rovině máme vlastně rádi jako kamarádi. Mm -hmm. My jsme spolu už se potkali na asi dvou projektech předtím, takže tohle bylo takový, jako když se potkají prostě zase po letech kamarádi. A jak se to vlastně na tom setu projevuje. Když jste jako kamarád s někým, když se vám s tím dobře hraje, dokážete to nějak popsat, vysvětlit. Myslím si, že opadne takový to vzájemný očuchávání. Když třeba někoho neznáte, hmm. nevíte úplně, jaký má smysl pro humor, co si k němu všechno můžete dovolit. Tak vlastně tohle tím, když ty lidi se znají už nebo už spolu třeba spolupracovali, tak tohle opadá. Hmm. A to je vlastně jako. Hmm. Dobrý. Vy říkáte, že rád improvizujete během natáčení. Bylo to možné? Při tom. Ano, v jednom rozhovoru to bylo. Hmm? Tak asi jo. Asi jo? Nebo měli jste ten prostor improvizovat, nebo jste se drželi přesně hmm. scénáře? Tady k tomu úplně, co se týče nějaký jako slovní improvizace, nebyl moc prostor, protože ten scénář je přece jenom ty dialogy třeba jsou hodně konverzační, mm -hmm. a aby fungovaly, tak se musí přesně dodržet uh, ty věty a slova těch protagonistů, takže tam moc prostor vlastně nebyl. Jo. Já jsem si všiml, že to neznělo moc jako strojeně. Mnohdy ty české komedie, ty dialogy jsou takový divný, ale tady to bylo opravdu jako civilní a věřil jsem tomu. Vy jste tam jo, to stvárnil, slyším. <laughs> jste tam stvárnil uh, redaktora nějakého který se zabývá kosmologií, jak blízko máte vy k vesmíru? Ježíš, tak to uh, tak poznám slunce, měsíc a pár souhvězdí. Aha, takže jste se to musel fakt jako biflovat, ten text, abyste měl všechno tak správně. Tak za stolik není, to je, takový vlastně ta, to je taková vedlejší linka té toho, uh, toho, tý hlavní postavy, toho příběhu, takže ta hmm. tam hlavní linka je vlastně romantická, takže jo. Když jsem teda v té kosmologii, věříte mimozemštěny, mimozemský život? Ty jo. No, jako vlastně jo, možná jo. Máte nějakou představu, jak by mohl vypadat? Zajímal jste se někdy o to třeba víc? No, to úplně ne. To jsem se nezajímal. Já vlastně nevím, jestli... No, vlastně jo. No. Možná budou mimozemštěni, když je to tak veliký ten vesmír. <laughs> Já jsem vás úplně tím zaskočil teďka. Mm. A... To jsem nebyl připravený. Jasně, to jsme hodně odskočili, ale ještě když jsme u toho odskočení, tak věříte v to, že třeba už navštívili tu naši planetu nebo vůbec? Mm, tak jak se to veme, to ten mimozemšťan může být kdokoliv, že jo, třeba jako hm, houba mm -hmm. nebo plíseň třeba může být mimozemšťan. <laughs> My utíkáte, tak zpátky, zpátky k filmu lítá v tom. Mm. Ta vaše postava je proutník, to jste si zase zahrál proutníka po volze. Jak se vám tyto role, kdy hrajete člověka, ne úplně jako proutníka, ale třeba v tomhle případě nějakého jako člověka, co hodně randí? Jak se vám to hraje, když jste otec od rodiny? Dokážete se do toho dost jako vcítit? No, já si nemyslím, že by byl proutník. Proutník zní trošku jakoby, jako de deonestujícím způsobem. Já si myslím, že jenom hledá tu pravou. Chce to, to Teď on to tam je říká, ta hlavní postava říká, že vlastně kromě. On má akorát velbej přístup, no, ale mm -hmm. myslím si, že kromě. On to tam říká, že kromě. Svojí maminky vlastně s žádnou holkou nevydržel déle tři měsíce. Ale mám pocit, že ten jeho úmysl není nějak zjištný nebo kalkulativní. Já si myslím, že hledá tu pravou. no. Mm -hmm. A jak se vám to teda hraje? Tak je to, jak se mi to hraje, dobře, normálně. Je to moje práce. Chápu a dobře, tak já to trošku zmíním, tu otázku. Když máte takhle jakoby poměrně odlišnou postavu od toho, jak vy, jak vy žijete, jaký máte způsob života, tak jak se na tu roli připravujete? Um, tak určitě něco člověk načerpá z nějakých svých zkušeností, což třeba v tomhle případě možná zní trošku blbě, ale. Um, No, snažíte se nějak v, v, prostě vcítit do té postavy. Hodně samozřejmě je tam režisér, ten je tam samozřejmě strašně důležitý, jak on to vidí, tu postavu. A, a tak nějak ty situace vždycky v tom scénáři vás vedou, v podstatě, že se snažíte pochopit, co to je za člověka a jaký má motivace k tomu, proč se chová tak, jak se chová. Mm -hmm. To znamená, že chodíte doma se scénářem a přehráváte si to, nebo přemýšlíte nad různými scénami, na tou postavou. Jak, jak je ten způsob práce? Spíš to, co jste řekl až po druhé, tak to spíš tak sedí, ne že bych úplně chodil a přehrával si to. Ale já mám třeba takovou metodu, že já si to určitu dokola. Hmm a pak si třeba se snažím dorovnat, když už je něco natočený, tak si pak si to zařazuju do té mozaiky a znova si to čtu a, a snažím se pak nějak jako to vidět tak jako celistvě. Mm -hmm. A obkoukáváte třeba lidi, jak se tváří, jaký mají gesta, jak mluví a pak to nějak implementuje do toho, jak vy vystupujete v těch filmech? Někdy jo, no. někdy je dobrý si zvolit takzvanou referenci. Mm -hmm. Když máte třeba nějakou postavu, tak je dobrý si třeba vybrat z nějakého okolí nebo i z paměti někoho, koho jste třeba znal a trošku si toho držet. To já třeba, myslím, dělám docela často. Někdy to jde, někdy ne. A už se někdo takhle v tom poznal, když jste vystupoval? Myslím, že jednou se to stalo. Co vám na to řekli? Smáli se. se. Co to bylo za případ? Může to být konkrétní? Ty jo, myslím si, že to bylo... Myslím, že se to jednou stalo u Stadny Pekárka v seriálu Volha. A pak se to jednou stalo, myslím... To teda nebyl si úplně jistý ten člověk, ale bylo to u filmu Kobry a Užovky, kde jsme hráli s bráchou, mm. tak tam jednou přišel můj kamarád a ptal se jestli nahoru že z něj. <laughs> tak to byla dobrá inspirace. No. Um, už jsme zmiňovali tu Kristinu Svarinskou, s kterou hrajete ve filmu Lítá v tom. Je, máte ještě nějakého dalšího hereckého kolegu s nímž rád? Hrajete divadlo, film, seriály? Ježíš, těch je. Fakt. No, to já mám, já mám spoustu takhle oblíbených kolegů. Tak kdybyste měl top 3, top 5 jmenovat. No, to, to, asi nejde říct. Tak jo, tak je... ale vlastně. pár jich vyjmenovat, s kým prostě rád Tak tady určitě tady. jsou to lidi od nás z divadla, z dvě mm. a dva. Ale to opravdu nejde takhle jmenovitě, to by vlastně ani nebylo mm. možná vhodné. Mm. Překvapilo no. vás třeba někdy, když jste mluvil o tom, že jste přišel na ten set, byl tam někdo nový, s kým jste nebyl tak jako vyhraný, že jste si rovnou takhle sedli, že to bylo pro vás jako příjemná spolupráce? Mm, jo, tak to se tak děje. Asi jako v životě si někoho potkáte a hned si sednete. Mm -hmm. A nebo e, spíš to, tu cestu k sobě trošku hledáte. Mm -hmm. A zase nechcete být konkrétní, je jich spousta. <laughs> <Ne. laughs> mm. Co cítíte, když se díváte na ty filmy, seriály, v kterých jste účinkoval? Díváte se na ně vůbec po sobě? Někdy jo. A. Když na to koukáte, máte nějaké jako pocity, že se třeba analyzujete, co byste udělal líp, nebo... Jo, tak člověk je kritický vůči mm, sám sobě, takže často bývám kritický, anebo vidím, vidím třeba, co mohlo být lepší, co, co se povedlo, co spíš ne. A Co jste viděl ve filmu Lítávcom, když jste na tom koukal? Uh, tam jsem viděl taky asi nějaký uh, drobnosti, ale ve se mi to líbilo vlastně. Uh -huh že to je vlastně v rámci toho žánru je to myslím úplně v pořádku ten film um, je tam něco, co se vám líbilo jako opravdu hodně, co, co vás třeba i překvapilo, že nakonec vyznělo líp než jste třeba sám čekal myslím si, že to jsou zrovna ty konverzační dialogy, hmm. že to jsem, když jsme to točili na place, tak jsem si, tak už jsem jako věděl že to je fajn, že to je pardon, že to je dobrý a teďka jak jsme koukali už v úvozovkách s normálními obyčejnými diváky tak jsem vlastně byl překvapený, jak na to reagujou, že se smály mm -hmm. a že, že se smály i na místech, kde, kde bych třeba nečekal, že z toho najednou vylezl nějaký humor, tak to jsem měl velkou radost. Mm -hmm. Už jsme to několikrát jmenovali standa pekárek, to byla velká role v seriálu Volha. Jak dlouho vám trvalo, než jste toho standu pekárka ze sebe dostali? Já mm -hmm. si dokážu představit, že do, to, do té role jste se museli jako opravdu hodně vžít. Tak to se vžijete, protože těch natáčecích dnů je opravdu hodně. A když většinu toho dne trávíte vlastně jako ta filmová postava, tak se pak občas člověk přistíhne, že, že možná je víc s tou postavou, než by chtěl. Ale to je v pořádku, to je takový jako přirozený proces. To asi nedokážu říct, já doufám, že jsem, že jsem se ho zbavil snad rychle, protože to není úplně jako... Kladná postava. Perfektní no. postava. Neřekl jste doma manželce vole. No... Možná, a to jsem i někde říkal, že vlastně jsem byl doma napomenut, že ten slovník vulgární mm -hmm. se mi trošku prokopíroval do, do běžného života. Jo, to člověk hnedka pochytí. A jako obecně máte nějaký způsob, jak se těch filmových rolí zbavujete ze sebe, myslím? To nemám, to nemám. Já se většinou přistihnu až zpětně. Hmm. Mě vždycky, když takhle herci o tom mluví, jak jako to pro ně bylo takový náročný, tak vždycky jsem se uklidňuji, že se mě to netýká a pak se přistihnu, že se mě to vlastně týká úplně stejně. <laughs> Taky hrajete v divadle. Jak se vám daří vlastně přepínat z té jedné role, když třeba, já nevím, ráno točíte film a pak jdete večer do divadla, tak máte nějaký způsob, jak to přepnete, nebo to jde mm -hmm. nějak jako samo? To jde samo. Fakt? No, to vlezete mezi kulisy a najednou si vzpomenete na ty věty a už to je mm -hmm. Já tady mám jednu vaši citaci. Myslím, že obecně to mají herci rádi. V každém člověku jsou různé skryté věci, a takhle to může dát člověk nějaký průchod. Řekl jste, k seriálu Volha. Může to být konkrétní, v jakých filmových rolích jste dával jaký průvo, průchod čemu? Já si myslím, že tohle to bylo v, v kontextu. Toho, že se mě někdo ptal, jaký to je hrát vlastně jako záporný nebo uh, negativní charaktery, tak to jsem řekl asi v, v tomto kontextu, že uh, každý máme nějaký v sobě, prostě, ano. jak bych to řekl, uh, temné stránky a díky tomu uh, herectví, nebo takhle to člověk vlastně tomu může dát průchod. A ještě tam, myslím, byla předtím souvislost, že to obecně herci rádi hrají. Ano. Že je pravda, že je mnohem těžší zahrát prostě kladního prince, než toho záporního, no. To si, to si každý herec vlastně užije mnohem, mnohem hmm. víc. Nevím, co to je. Možná tím, že, že to je vlastně celý jenom jako, tak si člověk s takovou chutí jako užije být třeba jako zlej, no. já nevím, jak to popsat. Hmm. Ale není to jenom můj pocit, je to taková jako obecná pravda. Hmm. V poslední době jste hrál poměrně jako dost takových dle, m, zvláštních postav, když to mám říct. Um, to jste si vybral takhle jako záměny ty scénáře, nebo to prostě přišlo? To tak chodí. Jo. A podle čeho si teda vybíráte scénáře? Co, co, co musí být, aby Krištof Hádek na to kývil, že to chce hrát? Mm, tak já mám asi nějaký takový štěstí, že většinou tohle ani moc neřeším. že Až na nějakých pár výjimek, tak. Tak mi většinou vždycky byla nabídnuta věc, která mě nějakým způsobem bavila, ať už osobnostmi režiséra nebo kolegů, nebo ten příběh mě nějakým způsobem zaujal, nebo celkově ten projekt byl pro mě něčím zajímavý. Takže mm -hmm. nevím, mám mm -hmm. asi štěstí v životě, nebo jsem nenáročný, nevím. <laughs> Taky ráda hrajete dobovky. Máte nějakou dobu, kterou byste si ještě chtěl zahrát? Mm... Ty asi jakoukoliv. Fakt. Hmm. Tam v těch dobovkách je možná rozdíl takový drobný, že jsou dobovky uh, takový ty dávnější, který si třeba lidi ještě tolik nepamatují, už nepamatují. Mm -hmm. A pak máte třeba takovýhle projekt Volha, kde těch lidí, který v té době žili, je ještě spoustu. Takže pak jsou samozřejmě mnohem kritičtější, protože můžou říkat přesně takhle se, nevím, neparkovali auta nebo takovýhle, nevím, takovouhle konvici jsme doma neměli. Hmm. Tak to je pak taky jako zajímavý, no. Hmm. Tohle hmm. možná není otázka pro vás, teď mě to jenom napadlo, ale když jsem koukal hmm. na ten seriál, tak mi přišlo trošku hrůzo strašný, že herci, kteří tu dobu zažili, kteří v té televizi byli, tak teďka museli stvárňovat tyhle ty postavy, jestli to pro ně nebylo jako nepříjemný. To nevím. Napadlo mě třeba Jiří Lábus, který najednou Jasně, to nevím, ale rozhodně to na někom, teda, co si vzpomínám, nebylo vidět. Jo, to je dobře. Ještě je rád hrajete historické postavy. hral jste v Hanče, říkám to dobře. Bohu milá Hanče. Bohumilá Hanče. Ano. Taky jsme tady měli o tom podcast s režisérem. No. Koho byste si ještě rád zahrál? Ah, Kdybyste si mohl koukoliv vybrat? Tyjo, tak to jste mě zaskočil, to teď, to teď nevím. Já si myslím, že taky Václav Havel by on třeba svůj slušel. Ježíš, tak to ne, já si, to ne? si netrouf, To je zrovna třeba ten případ toho, té doby, že si to všichni pamatujou. Mm -hmm. To musí být těžký vlastně stvárnit někoho takhle. A Viktor Dvořák to dal výborně. Mm -hmm. jo. No to je no, to je pravda. Vidíte, teď už je to natočený. No to nevadí, může být <laughs> další film. <laughs> mm. Máte za ty roky nějakou svoji oblíbenou roli, ke které se třeba myšlenkově vracíte, na kterou vzpomínáte? Mm, asi ne. To já bych, to já, mě by to přišlo nefér vůči těm ostatním rolím. Já to mám rád tak všechno komplexně. A chtějí po vás třeba vaši blížní, abyste... Nějakou roli zahrál zpětně, že, že viděli třeba film, abyste je pobavil. <laughs> že bych si mě pozvali třeba na svatbu, nebo no, ne? jak ostanu? Pěnkárka. Ne, jestli si dělal srady. <laughs> Tak to ne, to se mi zatím nestalo. Ne. Mm -mm. Mm. A poslední otázka tady pro našeho zvukaře. Vy jste učinkoval ve filmu to modrý svět. Kvůli němuž, nebo díky němuž u vás nastal v kariéře takový jako větší průlom. A vy jste v jednom rozhovoru říkal, že jste se potkal taky s těmi letci z druhé světové války mm -hmm. a že tehdy jako mladýho vás to moc jako nezajímalo, nebylo to pro vás takový terno. Kdybyste mohl ten čas jako vrátit, tak na co byste se jich zeptal? Já mám i pocit, že jsem se jich zeptal na všechno, co jsem chtěl vědět v té době. <laughs> a co jste se teda ptal? Tehle já jsem chtěl vědět, uh, tak bylo 18, já jsem chtěl vědět, jestli třeba když se vraceli, jestli si třeba zapálili cigárov koupitou, jak fungovala uniforma na, na holky a takovýhle běžné věci. Něco byste jako doplnil k tomu? No pro mě to setkání tehdy, to už je teda ono, už to, tyjo, to už je 24 let, tak to pro mě bylo hodně, hodně cenný. vždycky přišli, že jsou, že jako už vypadali staře, byli to starší prostě pánové nebo už starí pánové, ale vždycky mi přišlo, že byli vevnitř něčím hrozně mladí. Mm -hmm. Já moc děkuji, že jste byl hostem našeho pořadu Blesk Podcast a těším se na další vaše účinkování To byl Krišto Vádek. Děkuji za pozvání. A vám děkuji, že jste nás sledovali, poslouchali, a zase příště. Naschledanou.